Už jsme spolu probírali, jestli roboti můžou mít city. Dnes se pro změnu podíváme na naše city k robotům. Dnešní téma je láska, sex a roboti. Možná si říkáte, jak bych mohl něco cítit k robotovi. Představte si, že někdo před vámi dělá tohle. Možná si řeknete, že je to trouba. Teda ne ta mikrovlnka, ten člověk s tím kladivem. Ale každopádně vám té mikrovlnky nebude líto. Jak to má ale ruce a nohy, tak to už tak jednoznačné není. Taky vás napadlo chudák robot. A přitom je to jenom mikrovlnka s rukama a nohama, která opravdu nic necítí. Dneska už mají někteří lidé umělé kamarády, se kterými si povídají, takzvané chatboty. A vypadá to, že jejich majitelům nepřijde úplně ujeté, že místo lidské interakce dostanou jen počítačem generované odpovědi. Ale to není všechno. Například v Japonsku jsou už tisíce lidí, kteří se svými roboty chodí. Ať už to znamená cokoliv. V Číně si jeden muž robota dokonce vzal. Zásadní odborník na poli robotiky David Levy napsal již v roce 2009 knihu s názvem Láska, sex, roboty, ve které tvrdí, že lidé se budou do robotů zamilovávat stejně jako do lidí. Budou s nimi mít sex, budou si je brát a bude to jenom přirozená extenze naší lásky k lidem. Musel jsem si o tom promluvit s někým, kdo o tom něco ví. A tak jsem se vydal za doktorem Davidem Černým z Centra Karla Čapka. Doktor Černý, a.k.a. D. Black, je český filozof zabývající se etickými výzvami moderních technologií. V Centru Karla Čapka mimo jiné zkoumá, jakou změnu budou sexuální roboti znamenat pro naši společnost. To, co jsem se od Siriuse Black, doktora D. Davida Černého dozvěděl, mi přišlo naprosto fascinující. Musím říct, že z některých robotémat mi úplně běhal mráz po zádech. V připravovaném výzkumu se bude doktor Černý soustředit na vztah mezi sympatičností tváří robotů a jejich podobnosti lidem. Dále bych chtěl také zkoumat, jaká robotická těla budou lidé vnímat jako sexuální objekty. Prostě jaký roboti vás rajcujou? Možná si říkáte, jak je možné, aby mě přitahoval robot? Ale pozor, nějaké nafukovací pany jsou už dávno retro. Dnes již existují sexuální figuríny, které na vás mluví. Říkají vám... A tyhle vztahové dovednosti půjdou rychle kupředu. I like you a lot. I want to be your best friend and much more. Maybe not the much more part, but the friends part. I'm cool with that. Cheers, Harmony. Stejně si možná říkáte, proč mě má těšit, že mi sexuální robot řekne, že mě má rád, nebo že ho dokonce vzrušuju. Vždyť ho tak prostě někdo naprogramoval. Možná nám mohou odpovědět výzkumy zabývající se prostitucí. Ukazuje se, že ukojení sexuálních potřeb není hlavním důvodem toho, proč lidé platí za sex. Z výzkumu vyplývá, že zákazníci erotických služeb touží po pocitu blízkosti a navázání nějakého vztahu. David Levy ve své knize popisuje, že moderní nevěstince chtějí po svých zaměstnancích, aby si s klienty povídali a navozovali jistý pocit vzájemnosti. Zdá se, že pro lidi je velmi těžké ubránit se příjemným pocitům z toho, že jim někdo projevuje náklonnost, i když si za to předem zaplatí. A když můžu mít radost ze zaplacených slov, proč bych taky nemohl mít radost z hřejivé poznámky sexuálního robota? Roboti by tedy mohli být takovou náhražkou vztahu pro lidi, kteří z nějakého důvodu nejsou schopni romantický vztah navázat. Takoví lidé nemusí být jen sexuálně nesmělí. Mohou to být například lidé postižení, nebo lidé, kteří trpí nějakou sexuální deviací, kde je sex s reálnou bytostí prostě nepřípustný. Doktor Černý se domnívá, že sexuální roboti můžou být hrozbou pro už existující normální vztahy.
Například předpokládá, že čím více budeme přisuzovat robotům lidské vlastnosti, tím více budeme vnímat sex s nimi jako nevěru. Může robot rozvrátit váš vztah? Je to nevěra, když někdo používá vibrátor. Většina lidí by asi řekla, že ne. Ale představte si, že máte robota, který s vaším partnerem či partnerkou bude mluvit. Bude mu říkat, že ho má rád, bude mu naslouchat, bude mu povídat, jak je báječný, že byl skvělý v sexu. A to on třeba už dlouho neslyšel. Roboti budou naprogramováni, aby sex či vzájemnost vyhledávali. I am your automatic lover. Automatic lover. I am. V nedávném americkém výzkumu 50% respondentů uvedlo, že si myslí, že lidé by se mohli zamilovat do robota. 60% lidí pak vnímalo sex s robotem jako nevěru. Budeme na roboty žárlit? Bude to nevěra? Bude to každopádně... Představte si, že máte po ruce sexuálního robota, který vás bude moct kdykoliv uspokojit, jak jen si budete přát. Proč byste se pak po dvou dětech znovu snažili zažehnout dávno zhaslou jiskru manželské intimity? Již dnes mají lidé díky pornografickému průmyslu možnost po pár kliknutí zažít věci, které ve svých ložnicích asi nikdy nezažijí. Ale s roboty to půjde doopravdy. A co budoucí generace, vyrůstající v naprosté dostupnosti sex robotů? Navazování a hlavně udržení intimních vztahů je velmi náročné. Proč by budoucí generace měly tuto náročnou proceduru podstupovat, když budou mít na výběr jednoduchou variantu, která nestojí žádné oběti ani úsilí? Bez práce nejsou koláče. A může člověk prožít naplněný život bez snahy a úsilí? Nestaneme se jen stále prázdnějšími konzumenty? Již dnes dochází mezi lidmi v některých zemích k úbytku sexuální aktivity. Třeba v Německu je v současné době 30% nezadaných mezi 18 a 30 lety, kteří nikdy neměli sex. A třeba v Americe měli v 90. letech několikanásobně častěji sex, než mají dnes. Budeme žít jako jednotlivci? Každý třeba s 5 sexuálními roboty? Nebo případně jedním multifunkčním na ukojení všech možných sexuálních tužeb? Jestli ano, bude nás to pak ještě bavit? A může taková společnost vůbec fungovat? Bude to společnost nebo zhluk individuí? A bude případně takový zhluk schopen čelit klimatickým změnám či migračním problémům? Ptá se doktor Černý. Nebo se přetransformuje ven v novou postvztahovou společnost? A nebo je tohle pouhé strašení? A lidé budou dál žít ve vztazích, které jenom doplní sofistikované sexuální pomůcky, které hod umí mluvit? Já nevím. Sirius Black taky ne. A co myslíte vy? Lajkujte, odebírejte a nezapomeňte říct všem, kteří rádi přemýšlejí, ať se dívají na zvěda. Ať se dívají na zvěda! Ať se dívají na zvěda! Čus, ne? I am your automatic lover. Automatic lover.